Ahoj, ahoj a vítám tě u dnešního videa, kde si povíme, proč je multitasking vlastně špatný vůči produktivitě a proč si myslím, že je důležitější být přítomný a dělat jenom jednu věc v tu danou chvíli. A já jsem rozhodně z toho taky vinej, taky strašně rád multitaskuju a dělám několik věcí najednou. Třeba koukám na nějaký videa a u toho pracuju, což úplně není to nejlepší a to, co chceme. A takže se pojďme na to podívat. Mám tady vlastně dva v Miru dvě takové hlavní slova, podle kterých si myslím, že bychom se měli řídit. A sám se jako snažím a myslím si, že se to začíná mi zlepšovat, takže musím být přítomný, musím vlastně tu danou věc vnímat a nesmím řešit nic dalšího. Dejme tomu, chci prostě třeba začít kódovat, ale mám v hlavě třeba kryptoměny a tak to obchodování s těma kryptoměnama mě vlastně strašně ovlivňuje a nemůžu se úplně plně soustředit, takže je dobrý buď třeba tu danou aktivitu dodělat a neměnit ty úkoly tak rychle, jakože to měnění těch jako úkolů je strašně na prd, takže já dělám třeba půl hodiny kódování a pak půl hodiny obchodování s kryptoměnama, což není úplně optimální. Chci mít vždycky tu věc nějak ukončenou, abych věděl, že už na tu druhou věc nemusím myslet. A i vlastně ten rychlej přechod mezi těma úkolama nás stojí strašný energie. Vlastně neuděláme toho tolik, neuděláme tolik té kvalitní práce, kterou bychom chtěli. Takže je určitě strašně důležitý být přítomný a myslet vlastně na tu danou věc. Když se nám to úplně nedaří, tak zkusit třeba nějak si to zapsat do nějakého zápisníku, kde jsme třeba skončili, kde budeme pak pokračovat na té další věci a, a minimálně si nastavit nějaký úseky, který doděláme a víme, jako, že jsou dodělaný a můžeme od nich odejít pryč úplně v pohodě. A pak dělej jednu věc v tu danou chvíli, to je jasný a myslím si, že se to úplně samo vlastně říká to, co tím chci říct a je to o tom, že musím dělat jenom tu jednu danou věc. Takže si třeba pustit jenom nějaký písničky, nějaký lofi beats nebo nějakou pracovní muziku, která mě úplně tolik nevytahuje z té pozornosti, než třeba koukat na nějaký YouTubeový videa nebo na seriálu toho, což mě zase hodně bere tu pozornost, zase víc třeba můžu věnovat se těm videím, tu svoji pozornost, než právě vlastně té práci a ta kvalita té práce klesá, neudělám toho tolik a pak to musím třeba dohánět, takže kvůli tomu je to důležité vlastně se fakt soustředit jenom na tu jednu danou věc. A samozřejmě sám jsem hodně vinej, sám na to musím hodně zapracovat, ale mám to nějak v hlavě, takže furt na tom nějak člověk pracuje. Tak jo, děkuju za tohle video, že jste se na něj koukli a věřím, že třeba někomu pomůže, že někdo má podobný problém jako já a vidíme se u dalšího videa.